máme takovýhle příklad. Dojde k apreciaci české koruny vůči dolaru. Graficky znázorněte trh české koruny a jak bude reagovat centrální banka při volném měnovém kurzu a při pevném kurzu. Ano, to znamená, co se bude dít při volném kurzu a co při pevném kurzu. Takže jdeme na to. Co máme dělat? Nejdřív budeme řešit volný kurz. Nakreslíme si graf a tady na té ose budeme nanášet množství korun a tady bude právě ten kurz koruny vůči dolaru. To znamená KČ lomeno USD. Ano, USD je značka právě amerického dolaru. Tak, když máme volný kurz, tak na tom trhu existuje nějaká nabídka korun, to znamená SKČ, a nějaká poptávka po korunách DKČ. Tak, a teď tady máme nějakou rovnováhu. To znamená bod, kdy se poptávka rovná nabídce. A tomu odpovídá nějaký kurz tady na té ose. To znamená, dejme tomu 30 korun za 1 americký dolar. Tak, to by byla teda ta základní rovnováha. Teď máme v zadání, že dojde k apreciaci české koruny. Nemáme teda specifikováno, jakým způsobem k ní dojde, ale apreciaci české koruny znamená, že se posuneme tenhle ten kurz 30 korun za euro za americký dolar takhle nahoru. To znamená, a to může být způsobeno dvěma způsoby. Buď se zvedne poptávka, anebo klesne nabídka. Předpokládejme, že to bude třeba způsobeno tím, že se poptávka takhle zvýší. To znamená z DKČ1 na DKČ2. Tak, a dostaneme se do nového bodu rovnováhy. A skutečně vidíme, co se stalo, že kurz se změnil například na 28 korun za 1 americký dolar. Jo, nezapomenout, že tady na té ose jsou ty čísla řazené obráceně, jo, to má 35, 32, 30, 28 a tak dále. Tak, a tomu se říká takzvaná apreciace. To jsme měli zadáno v zadání. Otázkou je teda, nebo oni se nás ptají, co bude dělat takzvaná centrální banka. Centrální banka je tedy nejvyšší banka v ekonomice a centrální banka, když je volný kurz, tak v tomhle případě nebude dělat vůbec nic. Jo? Protože když je volný kurz, tak skutečně ten kurz je určen na základě vztahu nabídky a poptávky, ale centrální banka při volném kurzu do toho měnového trhu nezasahuje. Ano? Takže odpověď prostě je, že centrální banka nebude dělat nic a závěr je tedy, jaký závěr je, že když máme tedy volný kurz, tak ten kurz se posune z 30 na 28 korun za 1 americký dolar a tomu se říká takzvaná apreciace. Tak a máme hotovo. To znamená volný kurz, dojde k apreciaci, zvýší se tedy poptávka, ale centrální banka s tím nebude dělat vůbec nic. OK. Co pevný kurz? Pevný kurz je na tom ale trochu jinak. Teď co uděláme? My si tadyhle začneme kreslit pevný kurz. Jo, tenhle ten graf v tuhle chvíli pro ten volný kurz už máme hotový. Jo, ten je prostě komplet. Jenže my to uděláme tak, že pro ten pevný kurz tadyhle si nakreslíme graf a ještě k tomu využijeme tadyhle ten, jo, což bychom jako správně neměli. Jo, ale uvidíte, že tadyhle z toho grafu, když si nakreslíte ten pevný kurz, tak toho za stolik nepoznáme. Jo? To znamená, budeme používat jako pomocný graf pořád tenhle ten, jo? Což bychom teda správně neměli, ale ukážeme si na něm, co se bude dít. Jo? Takže jak to bude? Když si kreslíme pevný kurz, tak tady máme T, to znamená čas. Tady na té ose opět ten kurz KČ lomeno USD. Tak, a teď tedy tady máme nějaký hlavní kurz, to je nějaký ten pevný kurz, dejme tomu, že to je právě ten kurz 30 korun za americký dolar. Jo? Tak, co se teď bude dít? Nebo jak funguje pevný kurz? Pevný kurz znamená, že ta centrální banka se snaží ten kurz držet tady na té úrovni, to znamená na 30 korunách za 1 americký dolar. Ale ona k tomu má ještě stanovené takové pásma, to znamená vezmeme těch 30 korun za 1 americký dolar a ty pásma jsou ku příkladu, my je stanovíme jako plus minus 10%. Co to teda znamená? Že 30 korun za americký dolar plus 10%, má 30 plus 10%, tak 10% ze 30 je 3, ne? Takže 30 plus 10% je 33. To znamená, to bude tady. A teď ještě 30 minus 10%, takže to je 30 minus 3, což je 27. To bude tady. A to jsou právě ta pásma. Jo, my jsme si ty pásma například stanovili jako plus minus 10%, jo, ale může to být třeba plus minus 3%, jo? Tak, a
A to znamená, že centrální banka, vždycky, když se ten kurz, my teď budeme tady začínat tady v tom bodě, vždycky, když se ten kurz nějakým způsobem začne takhle vychylovat, tak ona se ho snaží vrátit zpátky. Dokud to nepřekročí tady ty hranice, tuhle nebo tuhle, jo, dokud se to ještě takhle pohybuje v tom pásmu, tak je to ještě dobrý. Jo, ale problémy by začaly, hlavní problémy by začaly, jakmile by to takhle překročilo. Jo. My budeme předpokládat, že to se nestane. Stane se tedy pouze to, že teď tedy dojde k té apreciaci. Ano, to máme zase v tom zadání. Jo. Říkali, že prostě máme znázornit apreciaci. To znamená posun z 30 na 28. Tady to uděláme stejně. Jo. Tady z 30 se takhle začne šoupat a tady to skončí nějakých 28. Jo. Zase nezapomenout, tady je to zase řazený v obráce, jo, ty čísla 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27 a tak dále, jo. Takže teď jsme se dostali na těch 28. Jenže teďkon se na to ta centrální banka, jo, teď se na to ta centrální banka dívá v rámci toho pevného kurzu, jo, a ta centrální banka si říká, hele, ono se nám to začíná blížit tadyhle k té hranici, jestli to tak bude pokračovat dál, tak to překročí a to bude špatný. Tak oni se teď budou snažit tohleto vychýlení vrátit zase zpátky, jo? Na těch 30 korun za ten americký dolar. To znamená, my, jak jsem říkal, tady z toho grafu skutečně moc nepoznáte, co se děje, jo? Proto k tomu využijeme tenhleten. Což bychom správně neměli, protože tenhle graf je pro volný kurz, jo? Ale já ho vždycky používám proto, abych si v tom pevném kurzu zdůvodnil, co se bude dít, jo? Takže vidíme, že jsme měli 30 korun za americký dolar, to byl tenhle bod. Teď jsme se dostali tady do toho červeného bodu, což je tenhle ten bod, jo, na 28. Tady jaký? Na 28, jo? Tak, teď ona centrální banka se na to dívá a teď si říká, hele, tak jako musíme to dostat zpátky. A co ona udělá? Ona totiž půjde takhle do svého trezoru, jo, a z toho trezoru veme koruny. A ty koruny takhle nabídne, jo, to znamená, veme koruny z toho trezoru a nabídne je na tom měnovém trhu. Jo, to znamená, že ona vyndá koruny, půjde na ten měnový trh, na tenhle ten, takhle je nabídne a řekne, hele, vemte si je a dejte mi za to zpátky nějakou jinou měnu, jo, třeba ty americký dolary. Jo, jenže tady je problém v tom, že tedy, když centrální banka veme ty koruny z trezoru a nabídne je, tak se zvýší tato nabídka. Jo, a teď si to zakreslíme teda sem, co se stane, jo, což jak znovu opakuju, správně bychom neměli. Tak ona se zvedne nabídka, ta nabídka se zvedne z SKČ1 na SKČ2, to má tu zelenou. A vidíme, že jsme se dostali zase zpátky, jo, takže tady z toho jsme se dostali zase zpátky sem, jo, stejně jako tady. Takže vidíme, že tady v tom případě ta centrální banka bude dělat to, že začne nabízet české koruny, jo, aby ten kurz zase vrátil zpátky. Jo? To bude dělat teda při tom pevném kurzu, aby ten kurz zase takhle mohl vrátit na tu výchozí úroveň. Jo, této výchozí úrovni, to znamená této čáře, říkáme takzvaná centrální parita. Tak, ještě dodejme jednu věc. Když tadyhle docházelo k apreciaci české koruny, tak to bylo správně. Z 30 na 28 se tomu říká skutečně apreciace, ale to platí právě v tomhletom volném kurzu. Při pevném kurzu to znamená, že když se takhle začne blížit, tak z 30 na 28, ale ještě pořád jsme v tom pásmu, jo, nepřekročili jsme, ale jsme pořád v tom pásmu, tak se tomu říká takzvaný tlak na revalvaci. Tlak na revalvaci. A kdyby to takhle šlo dolů, tak to by byl tlak na devalvaci, jo, tlak na revalvaci, tlak na devalvaci, jo, takže ty kolony, když jsme šli tímhle směrem, tak to byl skutečně tlak na revalvaci, jo, tak se tomu říká, jo, to znamená v pevném kurzu nepoužívat pojmy jako apreciace, depreciace, jo, apreciace, depreciace je ve volném kurzu, v pevném kurzu je revalvace a devalvace, jo, neplést to dohromady, protože někteří vyučující jsou na to alergický. Jo, takže když to shrnem, volný kurz byl teda tahle čára a tahle poptávka a centrální banka nedělala nic. Pak jsme si, a došlo teda k té apreciaci, pak jsme si nakreslili ten pevný kurz, ale protože tady z toho nepoznáme, jako co se prostě bude dít, jo, protože když vám řeknu, že centrální banka zvýšila nabídku, tak tady z toho grafu prostě nepoznáte, kam se to bude šoupat, jo, tak jsme k tomu využili tenhle ten graf, to znamená,
vždycky, když tohle to budete kreslit, tak je dobrý si nakreslit takovýhle pomocný graf a tam to všechno zdůvodňovat. Jo, ale ten nezapomenu, že tenhle graf prostě patří k volnému kurzu, jo. Takže správně bychom ho kreslit neměli a měli bychom si to jenom takhle promítat v hlavě, jo, co se tam bude dít. Ale protože nakreslit je to lepší, jo, tak to znamená, že dojde k apreciaci, posun z růžového bodu do červeného, stejně jako tady, z růžového do červeného, tak centrální banka, aby ten kurz vrátila zpátky, tak veme z trezoru české koruny, nabídne je, tím zvýší nabídku českých korun, jo, z SKČ 1 na SKČ 2 a tím se ten kurz vrátí zase zpátky. Jo? A tím pádem, když se to posouvalo z 30 na 28, tak tomu se říká, že docházelo k takzvanému tlaku na revalvaci.